mio patà. Ah no. Io te no. Ah no, ještě no. Honem, honem pro něj, honem pro něj, honem pro něj. Tady ho máš, ty růžo, tady. Tady, honem tady. On nevidí. Jo, pojď, pojď. Pojď ke mně, ano, pojď. Ke mně, tady jsem růžo, hele. Daj, vodo. Hele. Kuci. Tady jsem. Tady. Kuci. Já jsem. Pojď ke mně. Tady mám. A pojď. To je super! A prčiček, výborně! No to je dobré! Výborně! To je ono! Tak, je to dobré.